Minule jste viděli. K vám mám věřit, že sem míří grupa agresivních žaludů. Pane, dokončili jsme průzkum a zjistili jsme, že k nám vážně míří tak 10 000 žaludů, co vypadá vážně rýžňutě. Jsme schopni se ubránit žaludům? Rozhodně ano. Co to je? Toto je naše mocná subová armáda. Měli jste šanci teď, ovšem poznáte pravou sílu mé pleše plevové a normální do útoku. Ale žaludy, nezapomínej, že nejsi pánem Twitche, dokud nejsi jediný streamer. Nezapomínám. Dobře, žalud možná dobil celý český Twitch a taky má velkou armádu plebů, ovšem my máme naději, 100 zbylých sabů a tenhle les. Neposlouchejte Pavlíta, bráškové, nemá to cenu, nemůžeme porazit žaluda, je moc silný. Musíme se smířit s tím, že jsme prohráli, a přidat se k němu, abychom aspoň dostali ty suby, co slibuje. To je výborný nápad pro dobrý biznis, Vojto. Tak dost, nebudeme se vzdávat ani přidávat k tomu sílenému RPP nesnášejícímu kartáři. Určitě je nějaký způsob, jak ho můžeme porazit. Můžeme ho zkusit porazit s RP. To fungovat nebude, už je moc silný. Můžeme požádat o pomoc slovenské divočáky. To je ono, divočáci nám určitě rádi pomohou. Tak to ani náhodou, bráško. Divočáci jsou všichni jen divoká zvířata. Divočáci možná nejsou úplně kultivováni, ale rozhodně by nám mohli pomoct. Hej, hej, slyšte lidé, suboví za mnou, vydat musí se jeden z vás. Do lesa hlubin, tam zkázu lorda plebového naleznete. Co to u Čerenkova je? Jsem hlaváté a tohle je vše, co refluvá. Dobře, já jdu s hlavou díhu a někdo běžte za těma divočákama. Myslím, že by tam měl jít autobusak a Cryles jako ti nejpostrádanější z nás. Sakra. Nechápu, jak to, že se vůbec chcete bavit s těmi barbary a že vám vůbec nepřijde divná hlava Diho, co se tu jen tak objevila a chce někoho z nás zatáhnout do lesa a tam mu ukázat, jak porazit žaluda. Vše je lepší než žalud a horda plebů. Jak myslíte, ale za mě je lepší žalud a jeho věčné suby pro všechny. Nějak se mi to tu nezdá, kočíku. Raději buďme ve střehu. Sakra, Krylesi, je to v prdeli, všichni divočáci jsou zabanovaní. Počkej, možná ještě žije někdo, kdo by nám mohl říct, co se stalo. Máš pravdu, musíme pokračovat a doufat, že někoho najdeme. Doufejme, že někdo přežil, ale pořád by mě zajímalo, co se tu stalo. Myslíš, že to mohl udělat žalud? Je to možné, ale nevím, jak by to stihl. Sakra, Reste, seš v pohodě? Nie, to nie som, ty kokos, dostal som time out a za chvíľu dostanem permu. Musíš nám říct, kto tohle všechno udělal. Bol ten plešat, pobil všetkých diviakov. Bol to ten plešatý kapitalistický supák. Byl to žalud. Nie, to nie, bola to tá druhá plešienka, bol to a... dostal permu. Je smutné, že všichni divočáci dostali ban, ale říkal, že to udělala ta druhá pleš a že začíná na A. Počkej, nemyslíš, že to mohl udělat? Co se sakra děje? Ahoj, brat. Díky, že jdeš se mnou, Jirko. Jen doufám, že to není post od žaluda. Musíme doufat, že to není jen nějaká iluze.
Dobrý den, mé děti, jste zde, abyste se dozvěděli pravdu. O co tu sakra jde? A proč tu je Ksnapy? My jsme rada nejmoudřejších českého Twitche a po dekády odsud dohlížíme na Twitch. Jsme strážci Twitche a nyní nadešel čas, abychom zasáhli a pomohli vám zničit pravého nepřítele. Takže žaluda. Nemé dítě, žalud už je po dlouhou dobu pouhou loutkou subového trůnu, který je pravým nepřítelem. Ale jak je to jen trůn? Ne, je mnohem víc, ovšem než ti dám historické okénko toho, jak byl stvořen, co je a co chce, musíš vědět, co je subová magie a energie. Takže existuje síla všude kolem nás, kterou tvoří všichni strameři a suby, je to subová síla. Tato síla má mnohé magické schopnosti a ti, kteří je dokážou využít, jsou tak suboví mágové jako já. Ovšem subová síla se na pomoci speciálních strojů dá změnit na subovou energii, která se dá použít jako mnohonásobně lepší elektřina, která navíc jde docela. Dost lehce vyrábět, v podstatě na to stačí jen jeden streamer. Tato energie si ale stále uchová kousek svého magického potenciálu a pokud je tak někde velká koncentrace subové energie, tak začne měnit realitu. Proto se děje, že vše je normální jako teď, ale najednou vše vypadá jako For Honor nebo Minecraft a někdy i jako Taps. Já to nechápu. Možná ti pomůže, když vám povím, jak vznikl náš nepřítel subový trůn. Tak už nám to řekni, čet je nedočkavý nebo znudění, kdo ví. Tak se podívejte do mé koule, dětičky. Kdysi dávno, když na Twitchi panoval chaos a rasismus, jsem já a mý mastermindi objevili tajemství subové síly a tak jsme s touto mocnou sílou zahnali normami a vlepy, některé jsme dokonce dokázali kultivovat. Stál jsem se tak prvním králem CZ Twitche a tak jsem zbudoval subový přístav a sjednotil streamery. Po nějaké době jsme objevili subovou energii a její potenciál, tak jsme postavili subový trůn, který měl sbírat subovou sílu a měnit ji na subovou energii, kterou bychom používali na zlepšení Twitche. Bohužel subová energie začala měnit subový trůn a on tak ožil, ovšem to nebylo vše, jak se ukázalo, tak subová síla v sobě nese část toho, kdo ji vytvořil, a tak kvůli zkaženosti subů došlo k tomu, že se subový trůn stal nejrasističtější, nejtoxičtější a nejmocnější bytosti na Twitchi. Když jsme to zjistili, tak jsme okamžitě vyrazili, abychom ho zničili, ovšem už bylo pozdě a subový trůn byl moc mocný a všechny mé mastermindy zabanoval, zůstal jsem tak jen já, a protože jsem věděl, že nemohu zastavit trůn a jeho plán, tak jsem se ukryl a udělal ráru CZ Twitche. A po celou dobu jsem sledoval ze stínů, jak subový trůn postupně kazí diváky a jak zasívá do srdci streamerů touhu po slávě a penězích. Mnohé streamery to stálo duši a některé i život. Nyní chce trůn ovládnout celý internet a chce z něj udělat toxické, nekorektní místo. A co se žaluda týče, tak byl ovládnut subovým trůnem, nyní je jen pouhou loutkou, kterou používá, aby dosáhl, čeho chce. Pokud je tohle vše pravda, jak máme porazit subový trůn a armádu plebů? Proto jste také tu. Po tom, co jsem se ukryl, jsem našel proroctví CZ Twitche, kde bylo vše, co se doposud stalo, také tam, ale bylo, že subový trůn a jeho armádu mohou porazit jen dva streameři, subový rytíř a krotitel plevů. Dlouho jsem zjišťoval, kteří, ale nakonec jsem před pár dny zjistil, kteří to jsou. Subový rytíř si hernety, si ten vyvolení, který dokáže pochopit, co jeho suby chtějí, a má velký magický potenciál. Zajímalo by mě, jak mám probudit svůj potenciál, ale kdo je ten druhý vyvolení? Nechtěl jsem tomu věřit, ale nakonec jsem si musel přiznat, že krotitelem plebů je opat. On je ten, kdo dokáže ovládnout plevy a zničit trůn. Ale opat je zabanovaný.
To ano, ale stále je na Twitchi byl uvržen na samotné dno hory banů, kde je v nejvíce strážené cele, proto se tam musíte vydat a zachránit ho. Ovšem musíte být na pozoru, protože cele je pouze opatovo tělo, je to jen divoké zvíře, které touží jen po sexu a tom něco rozkopat. Počkat, kde je opatová duše? No, pamatuješ, jak ti ta čarodějka v Ústí nad schodekem ukázala budoucnost? Ano. Tak ta měla v držení opatovu duši, kterou do tebe dala, tak máš od té doby v sobě opata, ovšem ten tě postupně nahrazuje a pokud se ho brzy nezbavíš, tak z tebe zbyde jen opat, proto musíte rychle vyrazit zachránit opata také si, ale musíte vzít speciální masku, co jsem udělal, ta způsobí, že na vás nebude útočit a že při pohledu na něj nedostanete ban. Samozřejmě mu ji musíte napřed nasadit. Počkat, jak ze mě dostaneme opata? Jakmile bude tu, tak uděláme rituál, kterým jeho duši vrátíme do jeho těla. Ovšem nyní už dochází čas nejen tobě, Pavle, ale i CZ Twitchi. Žalud už se totiž chystá zaútočit, proto i hned musíte vyrazit k hoře banů a přivést sem opata, abychom mohli zachránit CZ Twitch.